Děkuju za slovo, děkuju za tuhletu krásnou příležitost být tady dneska s vámi. Já jsem za vámi přišel s několika příběhy reprodukční medicíny, protože jak jste si asi přečetli v programu, tak dnešní přednáška, nebo tato poslední přednáška tohoto dnešního bloku bude zaměřená právě na reprodukční medicínu. Ještě předtím, než se podíváme na samy příběhy ty reprodukční medicíny, tak se podíváme na to, co je vlastně základem, takovým tím biologickým základem reprodukční medicíny a vůbec reprodukce obecně. Jsou to samozřejmě vajíčka, vpravo všichni poznáme, a jsou to spermie. Už na základě tady těch dvou obrázků jsme schopni vlastně odlišit dva takový veliký rozdíly biologický, který vychází z charakteru tady těch dvou pohlavních buněk. Ty vajíčka, ty jsou veliký a nehýbou se, zatímco spermie, ty jsou mrňavý a jsou velmi vitální, jsou velmi pohybliví, což vidíme z toho videa. A já když tady teď vyskočil takový malý obrázek tady v tom rohu, tak to je ten týž obrázek, akorát zmenšený, aby odpovídal skutečnosti a porovnání skutečné velikosti spermie a vajíčka, tak abychom si dokázali představit. Takže jsme se dostali ke dvou základním rozdílům pohlavních buněk a asi byste sami domysleli, že když to ta příroda takhle dokonale vymyslela, že s tím může být spojená celá řada problémů, že se konečně dostáváme k samotné reprodukční medicíně, která se zabývá problémy a situacemi, které nastávají, když se něco pokazí. Když vajíčka jsou třeba malá nebo spermie se nepohybují. Takže v tu chvíli přichází reprodukční medicína, aby jednak odhalila ten problém, tu příčinu, a aby tu příčinu nějak vyřešila a tu, jak říkáme, neplodnost vyléčila. Tak a to je moment, kdy přichází do světla reflektorů takzvaná asistovaná reprodukce. Asistovaná reprodukce je pojem, který dneska už není zdaleka neznámý, ale přesto jste se možná už dříve setkali s pojmem, který je daleko známější, a to je děti ze zkumavky, že? Dítě ze zkumavky. Tak asistovaná reprodukce a děti ze zkumavky, to je vlastně synonymum, je to totéž. Akorát s tím rozdílem, že děti ze zkumavky, jak už to u tady těch oblíbených pojmů a obratů, je pojem velmi, velmi nepřesný. Takže budeme používat, nebo já budu teď používat tady pojem asistovaná reprodukce. Tak, tady vidíte, na tom obrázku vidíte kolegy, kteří se pokouší odasistovat tu reprodukci nad nějakým mikroskopem. Oni vypadají celkem spokojeně, ale vězte, že to není úplná legrace, je to situace, kdy na kliniku nebo do nemocnice přijde pár, většinou celkem mladý, a přichází s problémem, že nemůže mít děti. V tu chvíli ten problém začíná být velice vážný a je to, mnoho lidí to v kuloárech připodobňuje tomu, jako když vám k tomu někdo svítí. Takže to není rozhodně nic, co bychom chtěli vyhledávat. Ale abych vás nenudil suchou teorií, co všechno lze v těch laboratořích dělat a co všechno, na čem všem stojí ta asistovaná reprodukce a v čem spočívá, tak já jsem si připravil pár takových příběhů, kterými bychom odhalili vlastně jednotlivé postupy asistované reprodukce. A tak se vlastně dostali i k tomu, jak ty technologie a techniky v těch laboratořích fungují. Příběh první by se dal nazvat jako máme ucpané vejcovody, syre. Vychází ze situace, která nastala už před 45 lety. Začíná v roce 76 nebo 77 ve Velké Británii, kde tady vidíme obrázek zdánlivě šťastného páru Leslie a Johna Brownových, kteří se snažili velmi úpěnlivě o dítě.
přirozenou cestou samozřejmě, protože jiné cesty před 40 lety nebyly, žádná asistovaná reprodukce nebyla. Jsme na samém počátku vlastně zrodu té asistované reprodukce těch dětí ze zkumavky. Leslie a John Brownovi se snažili dobrých 8 nebo 9 let o dítě, ale bez úspěchu, jak bychom tak asi očekávali. Příčinou bylo to, že Leslie měla ucpané vaječníky, když to řeknu takhle jako jednoduše, on ten problém byl mnohem komplikovanější. Možná by stálo za to ukázat si, kde jsou vaječníky. Tady máme, pardon, já říkám vaječníky, ale myslím vejcovody, já se omlouvám. Tady máme dělohu, tady jsou dva vaječníky a to, co spojuje vaječník s dělohou, tak je poměrně tenká trubička, který mu říkáme vejcovod. Protože je to tenká trubička, když se podíváme na histologický řez tím vejcovodem, tak vidíte, že je velmi, velmi tenká. Průměr té trubičky je několik desítek mikrometrů, takže taky desetiny milimetru. Tak se občas stane, že se ta trubička ucpe. To se děje mnohdy ženám, které o to nikdy třeba ani nezjistí v důsledku nějakého zánětlivého onemocnění v břišní nebo pánevní dutině a v důsledku toho zánětu dojde k obturaci, k ucpání a ke srůstu mnohdy i tady těch vejcovodů. Je to celkem snadné, protože ten epitel, ty vrstvy, ty dvě stěny toho vejcovodu se k sobě přilepí a už se od sebe neodlepí a dojde tam právě k tomu srůstu. Což je velký problém, protože když si představíte ten vejcovod jako tuhu do propisky, tak je velice, velice tenká, samozřejmě ta náplň do té propisky je ještě stočená v tom těle, což tady ten obrázek úplně neodpovídá té skutečnosti. Ale každopádně to znamená znemožnění průchodu toho vajíčka, které ovuluje z toho vaječníku, jeho oplození, ke kterému dochází právě v té tenké trubičce toho vejcovodu a k sestupu toho oplozeného vajíčka, toho embrya, do dutiny dělohy. Takže to vajíčko nebo to embryo se do té dělohy nikdy nedostane. Přestože vajíčka ovulují, tak přes ten ucpaný vejcovod zkrátka má znemožněnou tu cestu. Takže v tu chvíli přichází tedy na scénu právě asistovaná reprodukce. Jak jsem říkal, tak manželé Brownovi se s tímhletím problémem potýkali dobrých 8-9 let. A když se podíváme na jiné místo ve Velké Británii ve stejný okamžik, tak najdeme Roberta Edwardse, který se snažil vyvinout nezávisle na manželích Brownových techniku, která by tenhle ten problém vyřešila. Protože ta obturace těch vaječníků, to byl problém, který byl známý už samozřejmě poměrně dlouho. Ten Robert Edwards v těch 70. letech, nebo on lépe řečeno, začal s tím výzkumem mnohem dřív, na přelomu 50. 60. let, tak on byl považovaný svými kolegy, což byli většinou gynekologové a porodníci, mírně řečeno za šarlatána, takže oni ho hodně perzekuovali tím, že mu nevěnovali pozornost vůbec, neakceptovali jeho hypotézy a pak to nakonec skončilo tak, že on dokonce přišel o veškeré projekty a o veškeré peníze, za který on vlastně dělal. Takže se přestěhoval na 6 nebo 7 let do nějaký zapadlý laboratoře bez oken, do nějakého sklepení, kde na tom výzkumu pracoval dál a jeho velká myšlenka, který on věřil navzdory všem překážkám osudu, byla taková, že dokáže udělat oplodnění mimotělní, to znamená in vitro, bychom řekli, čili ve skle. To pojmenování pochází ještě z doby, kdy se v laboratořích používaly skleněné Petriho misky. Takže proto oplození in vitro. A on té myšlence natolik věřil a zasvětil jí vlastně celý svůj produktivní a další život, že se obešel nakonec, nebo se nějakým způsobem vypořádal i s tou persekucí těch kolegů a vlastně potom i univerzity, která ho živila, ale spíš neživila, protože mu uskřípla
veškeré peněžní jaksi subvence na ten jeho výzkum. A bylo to veliký štěstí, že on narazil právě na problém tady těch Brownových a mohl vlastně v úvozovkách vyzkoušet ten svůj postup toho in vitro oplození, oplození mimo tělo té matky a aplikoval tu svoji techniku tedy na tady ten problém. A protože ty gynekologové, kteří tím Edwardsem opovrhovali, tak ono už jim vlastně nic jiného nezbylo, tak řekli, tak fajn, Edwarde, tak si to tady, nebo Roberte, tak si to tady zkus. Tak on to zkusil a ono to klaplo. A takhle se narodilo v roce 1978 první dítě ze zkumavky. To byla veliká pecka, protože v Londýn a celou Velkou Británii a později Evropu a celý svět zavalili palcové titulky, které mluvili o super dítěti, protože to bylo pro svět samozřejmě něco úplně novýho, takže super dítě, dítě ze zkumavky, dneska je to naprosto běžná záležitost, kdy řekněme každý pátý dítě u nás pochází v uvozovkách ze zkumavky, bylo počato mimotělně. Ale před těmi 40 lety veliká senzace. A tím se samozřejmě změnil život i Roberta Edwardsovi, protože ti zlí jazykové těm najednou sklaplo a Robert Edwards najednou byl velikou hvězdou a mohl založit svoje oddělení a pracovat a rozvíjet tu metodiku a tu metodu toho mimotělního oplození dál. Když se podíváme tady na ty obrázky, tak vidíme Luizu Brownovou, to je to dítě z té titulní stránky, která při svém výročí, myslím, že to je 30. výročí její, pózuje s inkubátorem, to je ten obrázek dole, kde vlastně byla počata v podstatě. Po početí dochází k několika dennímu vývoji toho embrya, ale nemyslete si, to dítě samozřejmě nevyroste tady v tom inkubátoru, ale to embryo 3, 4, někdy 5 denní se přenáší do těla matky a potom už to probíhá vlastně úplně stejně, jako když dojde k přirozenému početí. Tak ona tady pózuje s tím inkubátorem, ten je velice primitivní, protože inkubátory, jaký se používají dneska, samozřejmě ještě nebyly. Nahoře to jsou dva velmi důležití lidé vedle Luizy Brownové. Ten starší pán, to je Robert Edwards po těch 30 letech, kdy pózuje se svojí v úvozovkách dcerou a Luisa Brownová drží v náruči dítě, to je její první syn. Luisa Brownová má dneska už dvě děti, dva syny. A tím vlastně rozptýlila obavy skeptiků, kteří říkali pozor na asistovanou reprodukci. Bůh ví, jestli ty děti takhle počatý budou moc mít někdy děti. A Luisa Brownová první dítě ze zkumavky vyvrátila tyhle obavy, potvrdila, že může mít děti a že to lze přirozenou cestou. Takže právě ti zlí jazykové, kteří poukazovali na toho Edwardse jako na šarlatána, tak jim podruhý sklaplo o 30 let později, kdy Luisa tomu Robertovi udělala jistě velkou radost. Není tedy překvapením, že Robert Edwards dostal v roce 2010 Nobelovu cenu za fyziologii a lékařství a skončíme tady ten první příběh vlastně takovým smutným epilogem, protože Robert Edwards, on si jistě zasloužil tu Nobelovu cenu nebo zaslouží už jenom proto, že 5 milionů dětí nebo lidí na celé planetě bylo počato in vitro a to díky jemu. Takže on stojí za opravdu fenomenálním objevem a vývojem tady té metody, která se používá už na 40 let. Co je na tom smutné, je, že Robert Edwards dostal tu Nobelovu cenu ve svých 84 letech a trpěl těžkou stařeckou demencí. Takže on dostal Nobelovu cenu, která se neudílí in memoriam, ale v podstatě to mělo podobný důsledek. On si vůbec neuvědomoval, že nějakou Nobelovu cenu dostal.
Takže takhle bychom skončili příběh první. Robert Edwards a jeho první dítě ze zkumavky. Super dítě, chcete-li. Půjdeme dál na příběh druhý. Příběh druhý by se dal nazvat velice krátce, že na počátku všeho byl omyl, poněvadž tato metoda, o které si budeme vyprávět a která dostala taky svého velikého uplatnění, vznikla velikým omylem. Popíšeme si metodu, která se označuje zkratkou ICSI. To by se dalo přeložit jako intracytoplazmatická injekce spermie. To je hrozný, že? Tak se používá zkratka ICSI. Kdy velice stručně řečeno se vezme ta spermie do tenoučký kapiláry, což vidíme tady na tom obrázku, tenoučká kapilára, která je tak tenká, že se do ní ale vejde ta spermie a píchne se ta spermie přímo do toho vajíčka. Takže je to takové vylepšení vlastně té staré dobré Edwardsovy metody in vitro oplození. A já bych o ní nemluvil, kdyby se tato metoda nepoužívala, no řekněme, v 90% všech případů in vitro oplození. Takže vězte, že pokud máte někoho, kdo prošel celou tou mašinérií asistované reprodukce a je takzvaně ze zkumavky nebo má dítě ze zkumavky, s nejvyšší pravděpodobností vzniknul technikou, která se nazývá ICSI. Jak to vypadá v reálu? Tady vidíme kolegyni, která sedí za mikroskopem a dělá ICSI, takzvaně ICSuje. Tady má po stranách toho mikroskopu má joysticky, takže ono to připomíná hru. Můžeme tomu klidně říkat, někdo to označuje hru na Boha, protože v podstatě tady hodně záleží na embryologovi, jakou spermii vybere pro oplození toho vajíčka. A ty joysticky vlastně přenáší ten pohyb té ruky na mikropohyb té skleněné kapiláry a všechno se to odehrává pod tím mikroskopem. Takže tady, co vidíme na tom obrázku vpravo, tak je vlastně pohled té kolegyně embryoložky do toho mikroskopu. Já jsem si pro vás připravil i video, aby to nebylo takový suchý, ale uvidíme, jestli se nám podaří video rozchodit. Je to obyčejný odkaz na YouTube, kde vidíte postup, kterým se vlastně připravují ty spermie a dělá se to oplození. Děkuju. Tak já vám zatím můžu říct, co se tam odhrává. Dochází k boji člověka s přírodou, kapilára, teď usmrcuje jednu spermii tím, že jí zlomí bičík a hned poté ji nasává. Výborně, děkuju moc. Takže tady viděli jsme spermii a kapiláru. A čili prvním krokem je tedy vůbec získat tu spermii. A ta spermie, jak jsme říkali, ona je motilní, ona se pohybuje, takže to je pro toho embryologa takový nepříjemný. Takže je zapotřebí tu spermii, řekli bychom, zlomit nohy, ale ona nemá nohy, ona má jenom bičík. Tak ji zlomíme bičík, aby se přestala pohybovat. A tím ale tu spermii nezabijeme, tím ji jenom znehybníme. Takže můžeme to ještě posunout, prosím, na začátek? Ono to bude za chvilku končit totiž. Skvěle, děkuju. Takže já jsem tohleto už okomentoval, takže vy už víte, na co koukáme. Vidíte tam vpravo se pohybující kapiláru toho embryologa. Tady on si připravuje tu spermii. Spermie, kterou on znehybnil tím, že jí přerazil ten bičík takhle. A potom jí do té kapiláry nasaje. Pro vaši představu, ta kapilára má průměr asi tak 8 mikrometrů, to je méně než setina milimetru. Takže bez mikroskopu bychom se neobešli samozřejmě. Připomínám jenom, že ten pohyb tou kapilárou je zprostředkovaný tím joystickem, protože kdybyste se dívali na kapiláru, kterou držíte v ruce, pod mikroskopem, tak zjistíte, že se vám strašně klepou ty ruce, přestože si žádného třasu nejste vědomi, takže proto ty joysticky.
V té kapiláře tedy máme už nasátou spermii, teď ten embryolog pravděpodobně, ano, šel hledat vajíčko, to je další, druhá důležitá komponenta samozřejmě toho in vitro oplození, takže tady vidíme vajíčko, vidíme, že je neporovnatelně větší to vajíčko, on si ho takhle připraví, celou dobu si to vajíčko drží tady jinou kapilárou, která je mohutnější, v té kapiláře je podtlak, takže on si vlastně, ten embryolog přicucne to vajíčko a tím to vajíčko drží. Tím ho může manipulovat. No a nakonec tou tenkou kapilárou propíchne ten obal toho vajíčka, aby do vajíčka vpíchnul tu spermii. Zezadu to možná není vidět, ale v té kapiláře vězte, že tady se pohybuje spermie. Tak a právě jsme svědky vzniku nového života. Tak jestli bychom mohli zase poprosit. Takže takhle vzniká, řekněme, každý osmý, devátý život v současné době v České republice. Děkuju. Tak, ale jak tahle ta metoda vlastně vznikla, protože jsem vám slíbil příběh, tohle to byl příběh, který se odehrává pod mikroskopem, ale ta metoda sama o sobě, já jsem vám slíbil omyl. Vznikla v roce 91 a sice v Belgii. Já nevím, jestli to víte, ale Belgie to je takový líhniště všech nápadů a vynálezů. Dočetl jsem se celkem nedávno, dneska ráno, že Belgie vyvinula například asfalt, saxofon, kriket anebo pilulky proti početí, čili antikoncepci hormonální. A protože Belgie je silně katolická, tak hormonální antikoncepce tam nepadla na úplně úrodnou půdu a nemohli si to ani zapatentovat. Ale chci tím říct, že Belgičani jsou velmi invenční a velmi vynalézaví. Oni proto v těch 90. letech, kdy docházelo k rozmachu té asistované reprodukce, oni na těch klinikách testovali takový zvláštní postup, který se vůbec neuchytil. Bylo to vlastně vpravování té spermie, jaksi blíž, abych tak řekl, blíž tomu vajíčku. A sice pod obal toho vajíčka, mezi obal toho vajíčka a to vajíčko samotné. Ten prostor se jmenuje perivitelinní, to si nemusíme pamatovat, je velice těsný a ti Belgičani tam takhle vpravovali tu spermii. Čili oni nevpravili tu spermii přímo do vajíčka, ale velmi blízko k tomu vajíčku. A došlo zkrátka k tomu, že ten technik, ten embryolog, který takhle připravoval ta vajíčka a ty spermie, tak on to vajíčko propíchnul omylem. A protože se bál, byl tam nový, byl asi v nějaký zkušební lhůtě, tak on prostě odpoledne odešel z práce domů a doufal, že si toho nikdo nevšimne. Jenže když se vrátil druhý den ráno zpátky do práce, tak zjistil, že tohleto vajíčko, přestože čekal, že tam bude nějaká lytická buňka, kterou on zahodí, tak ono z toho bylo nádherný embryo, takže on si začal říkat, čím to bylo, jestli tam je nějaká příčinná souvislost. Samozřejmě byla, takže oni to potom zkoušeli dál a tímhletím vznikla vlastně v Belgii naprostým omylem technika, která se dneska používá už téměř 30 let a která se nazývá ICSI, tedy, takže injekce spermie do vajíčka. Co nám nabízí tato technika a proč se tolik rozmohla? No, ona je spojená s vyšší úspěšností, protože těm spermím hodně pomůžeme. My je pravíme přímo do toho vajíčka, takže je téměř vyloučeno, aby tam nedošlo k nastartování toho embryonálního vývoje. A hlavně je to šance pro ty špatné spermie, protože víme, že nebo říká se, že mužský ejakulát v současné době nestojí za nic a že ty spermie jsou horší a horší, že naši tatíci a dědečkové na tom byli výrazně lépe. Tady ta technika tedy poskytuje nebo nabízí příležitost těm spermiím, které jsou dokonce nepohyblivé, takže by nemohly by obstát ani v přirozeném prostředí při přirozeném početí, ani při tom konvenčním, tradičním in vitro oplození, který používal starý dobrý Edwards. Takže intracytoplazmatická injekce spermie jako mocný nástroj asistované reprodukce. Pojďme k příběhu třetímu. Ten můžeme nazvat tak, když se vám narodí vrstevník.
jak toho vlastně dosáhnout, aby se nám narodil vrstevník. Je to vůbec možný? Ukážeme si, že to možný je. Ale ještě předtím bych utrousil pár slov o technice a metodě, která se v asistované reprodukci taky velmi používá, a to je kryokonzervace, čili řekněme konzervace uchovávání mražením. Takže mražení, my tady máme uvedeno kryokonzervace embryí, ale jedná se o mražení spermií, dokonce o mražení vajíček a v neposlední řadě samozřejmě o mražení embryí. Vy se můžete někdy setkat se zkratkou CAT, což znamená embryo transfer po kryokonzervaci. To je takový krásný sousloví a za chvilku pochopíte, já vysvětlím. Jak to vlastně probíhá v tom dneska běžném procesu, říkáme IVF cyklu? Ta žena přijde s tím problémem na tu kliniku, odeberou se jí vajíčka, což je poměrně invazivní zásah samozřejmě, manželovi v ideálním případě se odeberou spermie, méně invazivní, příjemnější způsob. Následně dojde k IVF, to znamená in vitro oplození, in vitro fertilizace, což může být klidně ta intracytoplazmatická injekce, a většinou je. A potom se ta embrya přenáší do těla té matky. Ale protože takhle vzniká více embryí, může jich vzniknout 10, 15, výjimečně třeba i 20, ale určitě více jak 10, tak co s tím zbytkem, protože nelze přeci přenést do těla matky 10 embryí, to tím bychom hrozně zvýšili riziko vícečetného těhotenství, což je nežádoucí pochopitelně, takže se většinou dneska přenáší jenom jedno embryo, ale tomu embryologovi pořád 9 embryí zbývá. A proto se kryokonzervují. To nabízí spoustu výhod. Já tady mám poznámku šetrnější asistovaná reprodukce. To je skutečně šetrnější, protože ta dáma, která přijde na tu kliniku asistované reprodukce, tak ona dost možná bude chtít mít i druhý, popřípadě třetí a další děti. Když si ta embrya zamrazí, tak může přijít po 2 letech a už se udělá jenom ten embryotransfer. To znamená, že se nemusí získávat ta vajíčka. Jak jsem říkal, to získávání těch vajíček je nepříjemný pro tu ženu, protože je to spojený s hormonální stimulací, je to invazivní, dělá se to pod krátkou narkózou, takže je to poměrně náročný zásah. A je mnohem šetrnější pro tu ženu vyndat z tekutého dusíku z minus 196 stupňů embryo, který vzniklo před těma 2 lety, a přenést ho do dělohy té ženy. Takže to činí celou tu asistovanou reprodukci výrazně šetrnější. My tam máme ještě poznámku, že to skladování může probíhat neomezeně dlouho. Zatím nikdo pořádně nevyzkoušel, jak dlouho, ale běžná doba skladování je maximálně 12 let. Nicméně v Americe došlo k zajímavému případu právě, a teď už se dostáváme k příběhu, kdy to embryo počkalo v tom mrazáku nebo v tom tekutým dusíku 25 let. Ten příběh začíná v rodině Gibsonových, těžko říct, jestli se dalo mluvit o rodině, protože tady ten sympatický mladý pár, oni se vzali v 19 letech, oba věřící, takže celkem pochopitelný, ještě v Tennessee, kde je to velmi religiozní země. Oni se vzali v 19, pochopitelně, že brzy začali pracovat na rodině a po nějakých 7 nebo 8 letech se jim to zkrátka nedařilo, nemohli počít přirozenou cestou, přestože Tina je zdráva a celou dobu by ráda to miminko. Nicméně Benjamin má genetickou chorobu, která se nazývá cystická fibróza, to je velmi nepříjemné onemocnění a pravděpodobně je to i příčina jeho neplodnosti. Mnoho chorob je takhle spojeno s neplodností, je to taková přirozená pojistka toho, aby se ta choroba nedostávala dál do dalších generací. A to zejména samozřejmě u těch geneticky determinovaných chorob, což Benjamin se s cystickou fibrózou jaksi má tu geneticky determinovanou chorobu. Takže oni navštívili kliniku asistované reprodukce
ale ne s vlastním genetickým materiálem, ale využili takzvaného dárcovství embryí, protože pokud na těch klinikách tedy vznikají nebo roste počet těch embryí, který tam zůstávají už nevyužity, tak tím vlastně vzniká i fenomén dárcovství embryí a oni využili tady té možnosti toho dárcovství, což vlastně z genetického úhlu pohledu znamená adopci. Tento embryo geneticky neodpovídá genetickému základu těch rodičů, ale tady jako biologicky se samozřejmě jedná o vlastní dítě tady té tyny. Legislativně rovněž, protože matkou u nás a ve většině zemí na světě je žena, která to dítě porodí. Čili nakonec to skončilo dobře. Tady na tom příkladě je patrný takový paradox, že ta Tina vlastně porodila dítě, ale tyhle ty dvě bytosti byly počaty plus minus ve stejný okamžik nebo ve stejnou dobu. Té Tině přesněji bylo 18 měsíců, když v in vitro podmínkách vznikla její dcera Emma. Takže to embryo čekalo těch 25 let na Tinu, na tu matku, která využila toho dárcovství embryí, a aby potom porodila vlastně svoji dceru. Ona to komentuje s takovým nadhledem, ta Tina, ta matka, že v jiné situaci by byly vrstevnice a možná, že i nejlepší kamarádky, ale že takhle se vlastně Emma stala její dcerou. Čili i takovýhle zajímavý, kuriózní případy může ta asistovaná reprodukce přinášet. A přicházíme k příběhu čtvrtému, k poslednímu příběhu, který jsem nazval až trošku jako bulvárně Dítě třech rodičů. Jak si to vůbec představit, jak se s tím smířit, pojďme se podívat, co znamená Dítě třech rodičů. Ale ještě předtím bych měl vysvětlit takový důležitý fenomén, a to jsou mitochondrie v oocytech. A tady vidíme ten obrázek, který už známe z toho prvního slajdu. A tady vidíme ten týž oocyt pod mikroskopem, pod fluorescenčním mikroskopem. Ty červené tečky, to jsou mitochondrie. Je jich tam plus minus 100 000 a jsou nesmírně důležitý, protože to jsou takové ty baterie, energetické elektrárny pro jakoukoliv buňku, včetně toho oocytu. A zajímavé je, že ty mitochondrie obsahují DNA, museli bychom zabrousit trošku do evoluce, protože jsou to vlastně prapůvodci bakterií, takže mají svoji vlastní DNA. A tato DNA pochopitelně se stává součástí naší genetické výbavy. Takže když se potom podíváme na problémy, když jsme mluvili o těch geneticky determinovaných chorobách, když se podíváme na problémy, které jsou determinovány geneticky těmi mitochondriemi, v úzovkách těmi špatnými mitochondriemi, tak se dostáváme k velmi nepříjemným syndromům a onemocněním, jako je například Lajgův syndrom. To je velmi nepříjemný, protože je to spojený teda s mutací DNA v těch mitochondriích a je to spojeno s metabolickým onemocněním, s demencí, ale v nejčastějším případě se to dítě ani nenarodí, což je vlastně ta lepší varianta. To znamená, že to embryo, který už je takhle poškozený, tak ono podlehne jakýsi odúmrti už během toho embryonálního vývoje. Když už se to dítě narodí, tak ty děti umírají předčasně, po několika málo letech života, do 10 let věku, což je velmi tragická jako součást tady toho projevu. Někdy ale ten Lajgův syndrom u sebe ani nerozeznáme, což je problém u žen, poněvadž právě po mamince my dědíme vlastně ty mitochondrie a tudíž i tu genetickou informaci v té mitochondrii. Takže pokud tatínek nese nebo je postižen Lajgovým syndromem, třeba nějakou lehkou formou, která vlastně nemá ani projevy nějaký razantní, tak to vlastně nevadí. A možná, že mezi námi takový jsou, možná, že to jsem já. Ale pokud je to maminka, tak je to velký problém. A
Tady přichází tady zase příběh jordánského páru. Oni jsou žijí v anonymitě, takže vám neřeknu, jak se jmenují. Ale oni se snažili strašně dlouho, asi 9 nebo 10 let o dítě. A ta matka, ona věděla, že má ten Lajgův syndrom. Čili o té své chorobě věděla, čili oni znali vlastně tu příčinu, ale ten Lajgův syndrom, to je neléčitelná choroba, takže těžko se s tím dá něco dělat. Ona neustále potrácela vlastně to dítě. Dokonce měla 2 děti, ale co jako je velmi nepříjemný, tak obě ty děti zemřely krátce po jednokrátce po porodu, druhé dítě asi ve věku 5 nebo 6 let. Takže oni se rozhodli po těch 9 letech tohleto martýria, oni se rozhodli pro asistovanou reprodukci. A tady John Zhang z New Yorkské kliniky, tak on přišel s nápadem, že by mohli udělat dárcovství těch mitochondrií a že by vlastně nahradili ty nemocné mitochondrie mitochondriemi nějaké zdravé dárkyně. Čili tady máme takový schémátko, já ho jenom ve stručnosti popíšu, protože zezadu ho určitě nevidíte. Jde vlastně o to, že ta dárkyně dá vajíčko, ale tomu vajíčku sebereme genetickou informaci. Tam je těch 20 000 genů, řekněme. A vlastně dává jenom pytlík, prázdný pytlík, ale naplněný mitochondriemi. A ty mitochondrie jsou zdravé, to je důležité. V těch mitochondriích je asi 37 genů, to je mizivý podíl oproti tomu, co je v jádře. To jádro, ten skutečný budget, ten rozpočet toho, té genetické informace, ten si vezmeme od té biologické maminky, to znamená od té, která trpí tím Lajgovým syndromem. Vezmeme to jádro a dáme to do toho prázdného oocytu, do toho vajíčka a zdravého a tím vlastně rekonstruujeme vajíčko, které nese genetickou informaci té nemocné maminky, ale má tu výhodu, že má zdravé mitochondrie. Teď se konečně dostáváme k tomu, proč se tomu říká dítě 3 rodičů, protože čistě striktně geneticky ty mitochondrie nesou nějaké geny a je to vlastně ten 3. rodič, ta 2. matka, protože pak tam přijde ještě ta spermie a to je tatínek samozřejmě. Takže proto dítě 3 rodičů, možná by bylo přesnější říkat dítě 2 matek, ale v důsledku je to vlastně to též. Asi si říkáte, čili dítě 3 rodičů, dobře to skončilo, dneska už máme asi další 2 nebo 3 případy tady těch dětí 3 rodičů, takže je to velmi, velmi ojedinělý, je to velmi ojedinělý úkaz. No asi si říkáte, že některé ty techniky asistované reprodukce, že oni jsou takový komplikovaný, některé jsou na hranici té etiky a vůbec jestli můžeme ještě některé věci dělat, nebo jestli je lepší si je odpustit. Já bych tady argumentoval výroky Sira Roberta Winstona, to je Brit, který je považován za špičkového reprodukčního biologa a skvělého gynekologa, ale hlavně za obrovského odpůrce asistované reprodukce a velikého skeptika. Kdyby to byl současník Roberta Edwardse, toho praotce in vitro oplození, tak oni by byli na kordy, bez pochyby. A tady Sir Robert Winston říká jednu krásnou věc, že, kterou to vystihuje, že neplodní lidé nesmírně trpí. A adopce, která by třeba přicházela v úvahu jako alternativa, tak adopce není léčba neplodnosti, protože to, co my jsme si popsali, to je zkrátka neplodnost. A neplodnost jako choroba, zkrátka musíme hledat způsoby, jak ji léčit. To se s tou adopcí samozřejmě nevylučuje.